všichni, já jsem Vena, vítám vás v dalším videu, ve kterém bych se s váma chtěl rád podělit o jeden svůj životní příběh a předat vám tak motivaci do čehokoliv, co v životě děláte, do jakéhokoliv vašeho cíle a jakéhokoliv vašeho snu. Můj příběh se bude týkat vzdělání a bude vlastně o tom, jak jsem se z učiliště, nebo respektive ze základky, kterou jsem sotva prolezl s odřenýma čtyřkama, probojoval přes učiliště až na vysokou školu, kterou jsem úspěšně dokončil, a dokonce se mi povedlo i půl roku studovat v zahraničí. Důvod, proč vám chci říct tady tenhle ten příběh, přátelé, je naprosto jednoduchý. Chci vám prostě předat motivaci, ukázat vám, že když v životě máte nějaký cíl a sen, který se třeba na začátku pro vás může zdát jako něco nepředstavitelného, něco úplně nemožného, takže i přes tohle to všechno má smysl to zkusit jít do toho naplno a prostě jít si za svýma cílama a snama. Protože tehdy na ty základce pro mě bylo něco nepředstavitelného, že bych mohl vůbec dodělat třeba střední školu. Nebo kdybyste mi tehdy prostě řekli, že budu studovat vysokou školu nebo dokonce v zahraničí, tak bych vám prostě řekl, že jste nemocný, jo, a poslal bych vás za doktorem, protože bych tomu prostě absolutně, ale absolutně nevěřil. Nicméně dneska tady sedím s vystudovanou vysokou školou a chci vám prostě dát motivaci. Nekoukejte se na to, přátelé, jako konkrétně na to vzdělání, ale berte to jako všeobecný princip té cesty, když si za něčím jdete. Protože pro někoho vzdělání je samozřejmostí, pro někoho to důležitý není. Ani já nesoudím lidi podle toho, jestli mají jenom základku nebo vysokou školu, protože vzdělání neurčuje samozřejmě inteligenci a schopnosti člověka, ale zkrátka, můj sen to byl a lidi mě tehdy dost zhazovali, takže to pro mě bylo nepředstavitelné. A dneska vám chci prostě říct ten příběh, bude to asi trošku delší video, přátelé, protože se pokusím vám říct i nějaký momenty, jak to všechno bylo, příběhy a tak dále, takže vemte nějaké občerstvení, nějaké pití a rovnou se do toho pustíme. Takže celý ten můj příběh, přátelé, začíná samozřejmě na základce, v 8. v 9. třídě, kde docházelo k tomu, že jsme se měli rozhodnout vlastně kam půjdeme. No a vzhledem k tomu, že já jsem tehdy měl 40-kilovou nadváhu, kterou jsem teda mimochodem podařilo zhubnout už, tak jsem jenom hrál počítačové hry a jenom jsem žral a sral jsem na školu, nic jsem nedělal, měl jsem čtyřky s odřenýma ušima. No a samozřejmě, když potom došlo na lámání chleba a měli jsme se rozhodnout kam půjdem dál, tak mi všichni říkali, že nemá smysl, aby chodil na střední školu, že jsem prostě hloupej, že nemám vůbec chodit na střední školu. Já jsem neměl a nemám rodiče, který by mě nějak směřovali, nebo mi řekli, ať se třeba učím, nebo ať něco dělám. A neměl jsem a nemám rodiče, takže jsem si bral příklad z dospělých, z učitelů a z dospělých v mým okolí. No a ti dospělí, místo toho, aby mě nějak podpořili, tak jednak se mi dokonce i smáli dospělí, že jsem tlustý prase, a jednak mi taky říkali, že jsem hloupý a že vůbec nemám na střední školu chodit, že budu rád, když vůbec dodělám učiliště a najdu si práci, když špatně, tak někde u lopaty, když dobře, tak v oboru, a že prostě budu rád, když se nějak uživím. Takže s tímhletím jsem odkázal, přátelé, na učňák. Byl jsem úplná troska, tlustá troska, nula, sebevědomí, ty vole, někde zahrabaný úplně ty vole, podzemí, stovky metrů. A taky jsem odcházel ze sociální fobií, přátelé, protože díky tomu, že se mi všichni smáli, tak jsem se bál nového prostředí, bál jsem se nových lidí a nerad jsem měnil prostředí. Byl jsem rád doma, kde jsem byl v bezpečí, jo, nikdo jsem tam nemohl smát a tak dále. No, já se přišel na to učiliště, přátelé, a hned první den, kdy jsem tam přišel, tak jsem stál před těma dveřma, před tou školou a měl jsem jít dovnitř. V tu chvíli, kdy jsem si uvědomil, že mám vlastně dovnitř, kdy budou noví lidi a nový prostředí, tak přišel průjem, protože ono se to stresové situace na mě projevují tím, že mám prostě sračku. Normálně natvrdo. A bylo to dost často. Takže první věc, kterou jsem udělal, když jsem přišel na učňák, byla, že jsem šel na hajzl. Šel jsem prostě na záchod, potřeboval jsem to ze sebe dostat. Měl jsem prostě problémy. No a teď jsem, že odešel jsem z toho záchodu, šel jsem do té třídy, úplně nenápadně jsem šel do té třídy, chtěl jsem, aby se mě tam nikdo nevšiml, protože vlastně jsem si chtěl jenom sednout do lavice a v klidu to tam nějak přežít ten první den. No samozřejmě, že když jsem vstoupil do třídy, tak celá třída byla, byli tam, já nevím, oni tam chodili po skupinách, že jo, ti týpci,
a byly tam nějaký partičky a všichni kecali a byl hluk. Já jsem vešel do té třídy, ty vole, a najednou ticho. Všichni ticho, otočili se na mě, protože tlustý prase, tlustý vena přišel, ty vole, do třídy na učňáku a najednou jsem se stal středem pozornosti, no a když se všichni na mě otočili, tak jsem se malem posral znova. Takže jsem šel úplně v klidu, dělal jsem, že se nic neděje, i když jsem samozřejmě byl červený až na prdeli, sedl jsem si do lavice a málem jsem se tam rozbrečel, přátelé. Takže tohle byl první den na učilišti. Během prvních těch lekcí, že jo, na tom učňáku, během těch prvních hodin, jsem se tak nějak jako smířoval s tím, že ten učňák ani nedodělám, jel jsem na adaptační kurz, pamatuju si to do dneška, seděl jsem tam s těma lidma, tak nějak jsme se bavili o tom, o čem to bude ten učňák a tak, a já jsem byl smířený s tím, že ho neudělám, že mě vylejou po prvním ročníku. Že prostě já jsem fakt měl tak sebevědomí tak strašně v hajzlu, díky všem těm dětskám a dospělým, co se mi smáli, že jako fakt jsem nevěřil tomu, že ten učňák dodělám. No, a taky jsem měl nadváhu, že jo, takže sociální fobie, nadváha, sebevědomí v hajzlu. Každopádně, já jsem nějakým způsobem ten učňák začal jako procházet. Začal jsem se fakt trochu učit, nechtěl jsem prostě, nějak něco ve mně kotvilo jako nějaká naděje, že nechci mít úplně život v prdeli, ale sebevědomí jsem stejně měl v hajzlu. Každopádně, začal jsem se trošku učit a nějak jsem ten učňák prolezl a dostal jsem se až k závěrečkám, přátelé. Stál jsem před těma závěrečkama a říkal jsem si, hele, když ty závěrečky udělám, tak ty lidi, kteří se mi smáli, alespoň si řeknou OK, tak udělal aspoň ten učňák, tyjo, tak třeba zase nebude zase taková troska, jak jsme si všichni mysleli. No a tak já jsem šel k těm závěrečkám, přátelé, který jsem teda s odřenýma ušima udělal, 2 čtyřky a 1 jednička. Nicméně jsem to udělal, přátelé, ty závěrečky, a v ten okamžik, tyjo, si říkám, ty vole, tak to mě poser, to je mazec. A já si pamatuju den, kdy jsem udělal ty závěrečky, že jsem z toho byl tak strašně v hypu, že jsem jel autem na benzinku a vždycky tam bývají takový holky nebo kluci, co vám umyjou za 10 korun auto, ne? Nebo sklo spíš, tak. No a já jsem byl tak strašně nadšený z toho, že jsem ten učňák udělal, že jsem jim tam nechal 5 kg těm holkám, ty vole, za to, že mi to sklo umyli. A říkám, ty vole, sorry holky, já nemám 20, tady máte 5 kg, ty vole, bylo mi to úplně uprdele, protože já jsem v takový euforii z toho, že jsem udělal ten učňák, ty vole. Že prostě, že to byl úplně mazec, ty jo. No a teď, přátelé, ještě těsně před závěrečkama přišla ta chvíle, že samozřejmě my jsme se měli rozhodnout, co dál, že jo. Jak na základce, tak na učňáku se rozhodujete, jestli práce nebo škola. Já jsem byl smířený s tím, že ty závěrečky neudělám, ale věděl jsem, že ten půl rok nebo rok, co budu čekat na další termín, musím mít nějaký plán. Věděl jsem, že půjdu do práce, protože nějaký studium, ty vole, to nemělo cenu, že jo, další to bych vůbec nedal. Jenže než bych si našel práci, tak jsem zase něco potřeboval. No a tak jsme ta kamarád za mnou přišel a jdem zkusit jako přijímačky na nástavbu. Tak to jsem se mu tehdy vysmál do ksichtu, jako jestli se posral, nebo jestli je normální, jakože já mám i na nástavbu, ne na maturitní obor, ty vole. A říkám, a víš co, ty vole, jdem tam ze srandy, jako když za to za přijímačky nic nedáš, ale když budu prostě poslední, tak tam to bylo, tam se naštěstí jména nepsali, tam byly čísla, že jo, přiřazený. Takže by nikdo nezjistil, že jsem poslední, tak říkám, OK, jdem to zkusit, ty vole. Tak jsme to zkusili. Mezi tím jsem udělal ty přijímačky a pak jsme šli na výsledky ty, to byla nástavba dvouletá, přátelé, jo, obor byl potom ekonomický, ten učňák byl elektrotechnika, mimochodem. Přišel jsem na tu maturitu, výsledky na vlastně do té školy, přečíst si ty výsledky. Hlasovalo se tam 120 lidí a brali 60. Teď kamarád se začal hledat, našel se, byl nějaký 40. který ho jako přijali. No a já jsem se hledal od konce, já jsem se hledal v ty druhý půlce, v těch 60, co nepřijali. A nemohl jsem se tam najít, tyhle. Říkám, to je nějaký divný, ne? Tak jsem se začal hledat v té horší polovině, kterou přijali, a neviděl jsem se tam. A po 15 minutách k tomu kamarádovi došla trpělivost a podíval se sám a řekl mi něco jako, ty debile, když jsi 18. A já jsem, přátelé, byl 18. ze 120, jako co se výsledků týče. A dostal jsem se na tu nástavbu. A v ten okamžik, když jsem to viděl, ty výsledky, tak říkám, ty vole, to není možný, ne? To je nějaká chyba, ty vole. To je nějaká chyba. Tak jsem šel za vedením, že tam mají, jako, že za vedením ty školy, že mají, ty vole, špatný jako profesory, že asi neumí počítat, ty vole, že jsem prostě, že prostě jako mají špatně spočítané výsledky, ne? Že jsem 18, že to je jako nesmysl. A oni ne, že opravdu jsem 18. Já říkám, ty vole, cože? Takže já jsem se dostal, přátelé, na nástavbu. Říkám, tak to je hustý, no, tak aspoň se podívám, jak to funguje na střední škole, že jo. Říkám, vydržím tam aspoň týden, tak zkusím si to, že jo. Tak přišel jsem po prázdninách na tu nástavbu a
Měl jsem stále sociální fobii, ačkoliv už se mi během všech těch let, těch 3 let, podařilo zhubnout 20 kilo, takže už to nebylo tak strašný, ale stále to bylo dost v hajzlu, jo. Jako nevěřil jsem si pořád, že to dodělám, třeba tu nástavbu nebo tak, byl jsem smířený s tím, že tam vydržím třeba, nevím, jako to první pololetí, dejme tomu, jo. No a teď začali ti učitelé jako nám říkat, co se bude dít. Přišla češtinářka, začala vysvětlovat čtenářský deník, že budem číst tamhle Sofínu volbu, ty vole, já nevím co všechno, taky knížky. Já v životě nečet knížky, přečet jsem jednu knížku, ty jo, za život, tehdy, že jo. A teď oni nám začali frčet, ty jo, 300 stran, 400, to budete muset umět, každý týden budete mít jednu knížku načtenou a budu z toho zkoušet, kdo to nebude umět, prostě nedostane se dál. A to byla jenom čeština. Pak jsem přišel do angličtiny, měli jsme profesora, který okamžitě začal mluvit anglicky a já říkám, no tak to jsem v prdeli. Angličtina na katastrofický úrovni, že jo, si dokážete představit, jak to chodí na učňáku, tam jsem se nic nenaučil, že jo. Takže takhle nám na ty nástavbě začali říkat ty předměty a já říkám, tak to jsem v prdeli. Tam nevydržím ani měsíc, ty vole. No, nevěřili byste tomu, přátelé, ale já jsem to nějak zvládl, ten první ročník na ty nástavbě. A dostal jsem se vlastně do druhého ročníku a to byl maturitní ročník. A říkám si, ty vole, teďka maturita. Ale byl jsem ještě v klidu, protože jsem věděl, že k ty maturitě se nedostanu. Oni tam jen tak někoho nepustili, to byla celkem dobrá škola. Říkám, OK, tak to je v klidu, že jo, tak jako nedostanu se k maturitě, nemusím se tím stresovat. No jenže já jsem se tam dostal, že jo. A tu chvíli jako říkám, no, ty vole, co jako budu dělat? Já jsem se dostal k maturitě, ty vole. A věděl jsem, přátelé, že když tu maturitu udělám, tak všichni ti dospělí, co se mi smáli, a i ty děcka, co se mi smáli, že jsem tlustý prase a že nic nedokážu, takže stichnou a nebudou mi absolutně mít co říct, když tu maturitu udělám. Tohle jsem věděl, ale o toto pro mě bylo horší, protože když jsem stál před tou maturitou, tak věděl jsem, že když selžu, tak selžu nejenom v mých očích, ale i v očích všech těch lidí, kteří o mě kdy pochybovali. A o to pro mě bylo horší. No ale o to víc jsem začal dřít a začal jsem se učit, přátelé, na tu maturitu. A držel jsem měsíc, od rána do večera jsem se učil všechno prostě na tu maturitu. Přišel jsem k té maturitě, úplně posranej a navíc ještě moje příjmení začíná na V, takže jsem šel až na konec. Takže všichni lidi chodili přede mnou, že jo? A teď já jsem tam čekal v té místnosti, během toho jsem 4x měl sračku, protože jsem to prostě nedával. Ty, jako během těch svých studií jsem nejvíc času strávil na záchodě, ty, když se na to takhle tak vzpomenu. Jako. A přišla mu na mě řada, ne, u ty maturity. Tak jdu dovnitř, posaďte pane Vaněk, že jo. Jsem si vytáhl ty otázky a říkám, hele, jako něco i vím, jako něco bych o tom mohl říct, tyjo, to zase nebude taková katastrofa, tak mě vyhoděj, ale aspoň to nebude tak strašný. Začal povídat, nějak jsem to odkecal a říkám, ty bude, tak prej, a teď teda ti profesoři, jakože děkujeme pane Vaněk, můžete jít. A říkám, tak jsem se zvedl, jdu, vzal jsem za kliku a v tu chvíli, kdy jsem vzal za kliku, jsem slyšel, pane Vaněk, počkejte ještě chviličku. A v tu chvíli jsem normálně sevřel půlky a měl jsem co dělat, abych se neposral. Otočil jsem se a předsedkyní komise, která přijela z Jihlavy, střední škola byla v Třebíči mimochodem, přijela z Jihlavy, úplně cizí, že jo, z nějakého gymnázia, takže celkem jako vysoce postavená, tak mi řekla, že mám ještě počkat, že má nějakou otázku, to byla z účetnictví otázka. Ona mi ji položila a já jsem, přátelé, nevěděl tu otázku. Já jsem ji nevěděl. A v tu chvíli jsem se smířil s tím, že jsem to neudělal, tu maturitu. Prostě nevěděl jsem otázku, kterou mi položila předsedkyně komise, jsem v prdeli. Takže další hodinu, než jsme čekali na výsledky, jsem už byl smířený s tím, že to nemám. A byl jsem smířený s tím, že to nemám. No a pak teda přišel ten okamžik vyhlašování. Já jsem byl až na konci řady, že jo? Takže přede mnou vyhlašovali všechny. Prostě jedna holka to tam myslím neudělala, jinak to všichni udělali, tak já říkám, no dobrý, tak já tady budu někde ten, co to neudělal, ty vole. Teď došlo řada na mě, řekli Ondřej Vaněk, a pak byly tak 2 vteřiny vticha, to byly 2 nejhorší vteřiny v mém životě, to jsem se malem posral. Řekla ty známky, přátelé, já teďka nekecám a nechci machrovat, jo, ale bylo to tak. Nevím, jak se mi to povedlo, fakt nevím, jak se mi to povedlo, ale já jsem odmaturoval nejlíp ze třídy. Ještě s jedním borcem jsme byli jediný, co neměli žádný trojky u té maturity, měl jsem 2 jedničky a 3 dvojky, ale to je jedno, na tom vůbec nezáleží, ale prostě odmaturoval jsem, nejenom, že jsem odmaturoval, ty vole, já jsem odmaturoval nejlíp z celý třídy a v tu chvíli, kdy jsem se tady to jako uvědomil, no tak to jsem z toho málem dostal erekci, ty vole.
samozřejmě všichni stichli, všichni, co o mě kdy pochybovali, tak stichli, že jo? Protože na tohle už mi nikdo neměl moc co říct. A já sám jsem tomu prostě absolutně nevěřil, že se mi něco takového povedlo, jakože jsem odmaturoval, ty vole. Že mám prostě maturitu, jo? Že mám střední školu, ty vole. Takže jako tohle byl prostě extrémní mazec pro mě. Nervy v hajzlu úplně, sociální fobii jsem měl pořád, jako to já mám skoro do dneška. Ne, nemám, ale bylo to fakt drsné. No a teď si jako představte, přátelé, zase úplně stejná situace. Co budu dělat po maturitě? Zase, byl jsem smířený s tím, že tu maturitu neudělám a že budu muset jít do práce, že budu půl roku nebo rok čekat na další termín a že musím něco dělat. Takže zase úplně z heců, naprosto ironicky, spontánně jsem si podal přihlášku na vysokou školu. Jako absolutně jsem nepočítal s tím, že se tam dostanu, pro mě to bylo něco jako vysoká škola, ty vole, to je jiný vesmír, to je úplně jiná liga pro mě. No, takže jsem si podal tu přihlášku, jel jsem na přijímačky a dostal jsem se tam. Říkám, tak to je v prdeli, ty vole, vysoká škola, to už je úplně jiný level, tam už všechno funguje úplně jinak, že jo. Každou hodinu potkáváš nový lidi, já se svojí sociální fobií mám potkávat každou hodinu nový lidi, to si děláte prdel. Já jsem se bál podívat do zrcadla, ty vole, na to, že bych jako potkával každou hodinu nový lidi, ty vole. Ale říkám, OK, tak se podívám, jak to funguje na vysoké škole. Aspoň můžu říct, že jsem jeden semestr dnešně vyhodil, studoval na vysoké škole. No, takže jsem přišel, první semestr byl vůbec nejhorší pro mě, přátelé. Ani ne tak z náročnosti toho studia, i když to taky, ale spíš ze stresu, protože třeba jsem přišel do první hodiny matematiky a ta učitelka začala vysvětlovat látku. Za 10 minut popsala celou tabuli, já jsem se po minutě ztratil, absolutně jsem nechápal, o čem ta holka mluví, ty vole. Úplně jsem si říkal, ty jsi přiletěla odinut, ty vole, jako co to je, ty vole, nějaký ty vzorečky přes celou tabulu, nevím, co jsme tam už tehdy brali, fakt si to nepamatuju už moc. Ale v životě nějaký, nevím, a to nebyla ani extrémně těžká látka, ale pro mě jako celkem jo. No a tak jsem jako byl smířený s tím, když jsem odcházel po první hodině matematiky, že to je finito, jako, že to je konec. Potom přišla, pak si pamatuju jeden krásný předmět, který se jmenoval Evropská ekonomická integrace, kde nás na jednom tom cvičení bylo 70 a my jsme byli rozděleni do skupin po 5 lidech. A měli jsme každou hodinu měla jedna skupina prezentaci na celou hodinu. A teď si představte mě, jakože prezentuju něco před 70 lidma. Já, co se, ty vole, bojí podívat do zrcadla. Já, co se bojí, ty vole, co se bojí prostě povídat si s novejma lidma, nebo tehdy jsem se bál, tak jako já mám tady něco říkat, ty vole, před 70 lidma. Jako přátelé, zažila jsem velmi krušný chvíle na ty vysoké škole. Záchody opět byli můj největší kamarád. Ani, já se dím, že moje střeva ještě fungujou, ty vole, se tak zamyslím, jo. Ale jako pacá drsný, ty vole. A takovýhle předměty, jo, pak přišla angličtina, že jo. Jsem si dal volitelný předmět v angličtině, nevím, proč jsem to udělal. Říkám, to bude v pohodě, jako tak jsme tam Češi, když tak začnu mluvit česky, ne. Přišel jsem tam, ty vole, bylo nás tam 15 a z 15 lidí, 13 lidí byli Erasmus studenti z jiných zemí. Z Ukrajiny, z Litvy, byl tam nějaký Rus, myslím. Nevím, takže jsem musel mluvit jenom anglicky a to, když jsem se jako začal dozvídat, že ty lidi jako mluví anglicky a já ne, tak v tu chvíli jsem normálně jako, já jsem tam vypotil tolik vody ze sebe, ty vole, z nervozity a tolikrát jsem tam ucpal záchody na ty škole, že to snad ani nejde spočítat a ty uklízečky by za to měly dostat fakt připlaceno, ty jo, protože to bylo pro mě fakt hustý. No. Každopádně, přátelé, pamatuju se, že na první zkoušku, dopracoval jsem se do zkouškového období a na první zkoušku jsem ze stresu dostal zimnici nebo horečky, měl jsem 40 a jel jsem na zkoušku. A dneska vím, že to bylo jenom ze stresu, protože když jsem odjížděl z té zkoušky a vyspal jsem se, tak druhý den jsem byl úplně v pohodě, takže ze stresu prostě se mě děli takovéhle věci. Každopádně, přátelé, já jsem se... Já jsem musel odevřít plechovku, protože už tady z toho vysychám úplně. A dopadně, přátelé, já jsem se dopracoval až do... Dopracoval jsem se až do zkouškového období a já jsem to zkouškový udělal. Já jsem úspěšně zdolal první semestr na vysoké škole. A říkám, ty vole, to není možný. Tehdy už mi nikdo nic neříkal, nikdo už mi neměl moc co říct. Sám jsem tomu nevěřil, že jsem se takhle jako to dopracoval. Ale je to tak. No a potom už jsem si zvykl na ten režim a potom už jsem si zvykl na ten režim. No a nějakým způsobem jsem se jako
začal dopracovávat přes tu vysokou školu a dostal jsem se až jako do nakonec čtvrtého semestru, což je druhý ročník ze tří na vysoké škole. A říkám, ty vole, to není možný, ne? Jako státnice až za rok, tam se ani nedostanu, ty vole, nějaký státní slovo státnice, já jsem ani nevěděl význam toho slova, nevěděl jsem, co znamená bakalářská práce, ty vole, nevěděl jsem nic, jo? Takže jsem na konci čtvrtého semestru a přišel za mnou kamarád, jestli chci jet na Erasmus, ne? To je výměnný pobyt, kde můžete jet na půl roku nebo na rok studovat do zahraničí. Mí kamarádi tehdy hodně odjížděli na Erasmus, já jsem jim to strašně všem přál a na druhou stranu jsem je strašně všechny obdivoval, že dokážou takhle zbalit kufry a odjet někam na půl roku. Jako už jenom to, že odjeli někam na půl roku, nehledě na to, že to museli mluvit anglicky, to pro mě bylo něco nepředstavitelného. Strašný obdiv ty lidi jako ode mě měli. Já jsem dojížděl z Třebiče do Jihlavy autobusem a těch 30 kilometrů pro mě byl strašný problém, protože jsem se bál, ty vole. Já jsem se bál dojíždět 30 kilometrů do školy. A za mnou přišel borec, kamarád, jestli nechci odletět na Erasmus na půl roku. Říkám, kámo, tak to si spad z višně, ne, ty vole. To by jeblo, kámo, ty asi si jako moc neuvědomuješ, vole. Ty, jako za kout v vozovkách troskou, tady teďka mluvíš, ty vole, já mám jít někam studovat na půl roku. Říkám, ty vole, dobrý, no. A já jsem tehdy měl špatný vztah a rozešel jsem se s přítelkyní a říkám, ty vole, na to seru. Já tu přihlášku podám, stejně na Erasmus se nedostanu, protože jen tak zecu jsem si ji podal, že jo. Na Erasmus se nedostanu, protože tam dělají anglicky přijímací testy, jako musíte mluvit anglicky a tak. A říkám, přesto se stejně nedostanu, tak OK, udělám ti radost, tu přihlášku s tebou odevzdám, ne? Jsme ji odevzdali, něco jsem tam odkvákal, ty vole, pak mi přišly výsledky, že jsem se ten Erasmus dostal, přátelé. A že teda odlítáme do Athén, do Řecka na půl roku studovat, ty vole. A říkám, no tak to mě poser, ty vole. Tak tu chvíli jsem si řekl, no hele, tak když už mám chcípnout, tak aspoň chcípnu uplnění svého snu nebo něčeho, co pro mě bylo absolutně nepředstavitelná věc, ty vole. Takže tak, no přátelé, takže jako my jsme odletěli do Athén a pamatuju si, že když jsem tam přiletěl, letěl jsem poprvé v letadle, tak na palubě toho letadla jsme se přibližovali k těm Athénám, přistáli jsme, vystoupili jsme z letadla a tehdy jsem si uvědomil a řekl jsem si, Veno, ty seš ale kretén, ty vole, co jsi to zase udělal? Jseš 2000 km od domova, vole, anglicky neumíš. Ty vole, ty tady chcípneš normálně, ty tady chcípneš. Říkám, no tak chcípnu, no. No každopádně, přátelé, v tom Řecku jsem zažil nejlepšího půl roku mýho života. Našel jsem tam super kamarády, kamarádky spolubydlící, takže jestli toto video někdo uvidí, tak zdravím do Portugalska Žuany a zdravím Lindu do Nizozemí, taky Jirku, že jo, který tam byl se mnou. Byl to nejlepší, a všechny, který jsem tam poznal, byl to nejlepší půl rok v mém životě, poznal jsem spoustu krásných míst, odstudoval jsem to úspěšně, přátelé, protože jsem se prostě nějak vyhecoval, anglicky jsem se naučil, protože musíte. No a pak jsem se vrátil do Česka, dodělal jsem vysokou školu, napsal jsem bakalářskou práci, s kterou jsem teda sesral rok, ale stanovil jsem si celkem těžký cíle, takže nakonec se mi to povedlo. V momentě, kdy točím tady to video, tak za 3-4 dny si jedu pro diplom a ještě jsem se teda dostal na Masaryčku do Brna, kdy budu pokračovat. To už je úplně jedno, přátelé, na tom už vůbec nezáleží, ale důležité je, že tehdy na ty základce, kde jsem byl úplná troska a všichni se mi smáli, že jsem tlustý prase, od té doby jsem zubil 35 kilo, od té doby jsem se probojoval až na vysokou školu a hlavně to bylo skrz ty myšlenky, že já jsem prostě absolutně nevěřil tomu, že někdy můžu učňák dodělat, že můžu dodělat ten maturitu, že někdy ze mě něco bude, že prostě něco dokážu. Smáli se mi dospělí, z těch jsem si bral příklad, jo, neměl jsem a nemám rodiče, co by mě podporovali. Dospělí učitelé se mi smáli, že jsem hloupý, že jsem tlustý, děcka se mi smáli. Přes tohle všechno jsem měl fajzlu sebevědomí a i přes to všechno jsem v sobě našel nějaký světlo, který mě prostě za kterým jsem prostě šel nahoru a nahoru, dokud prostě a držel jsem ve školách, udělal jsem učňák, udělal jsem maturitu, nevím, jak se mi to povedlo do dneška, je to pro mě něco neuvěřitelného, ale je to tak. Pro někoho to je třeba úplně normální, že tu školu vysokou máte, ale pro mě to byl fakt nepředstavitelný, takže přátelé, jakoby, co vám tímhletím videem chci říct, je to, že když máte nějaký cíl a nějaký sen, nevzdávejte se, běžte si za tím. Je úplně jedno, že proti vám stojí 100 lidí, nebo že nemáte ani nikoho, kdo by vás podporoval. Důležité je, že vy věříte sami v sebe, věříte tomu, co děláte a baví vás to. A tehdy jste vyhráli. A když budete dřít,
ten cíl a ty výsledky přijdou. A já jsem tady od toho, přátelé, abych vám ukázal sám na sobě, že má smysl jít si za životníma cílama a snama, který máme. Ať už tady na tomhle příběhu, nebo na tom fitku, o tom, kdo mě sledujete, už všichni víte, že jo? O té fitness sérii. Za měsíc jdu zdolat nejvyšší horu Evropy, Mont Blanc, tak doufám, že se mi to povede. A takovéhle věci já prostě mám v plánu dělat, mám v plánu žít a plnit si svoje cíle a sny a chci vám dát motivaci do čehokoliv, co děláte. A je úplně jedno, co to je, chceš být baletka, chceš být manažér, chceš zhubnout, cokoliv, je to úplně jedno. Prostě chci vám dát motivaci, přátelé. Já jsem Vena a navzdory všem překážkám společně dosáhneme našich snů.